Actual klasický alert, actual mega klasický alert. I can have self-control. To bylo ještě v době, kdy byl Greek vtipnej, protože byl tlustej. Jako, řekl jsem to. Co se stalo? Čau, já jsem Danny, vítám vás u nového videa. Dneska jsem tady s klukama. Přijel Marty, Dave. Čus, mám tanec prškovou stát a ta je koštěl. Yes, zdravíme Huha. Kámo, je mega učesaný dneska. Ne, no. Dneska mu to sluší. Ale smrdí. Yes, tak to víme už na té zdi ty fleky černý od něj. Tam vzadu je Dan, kámo, po dlouhé době. Legenda Dan, kámo, lidi ho chtěli ve videu a on přijel až zdaleka. Já jsem chtěl Dana ve videu. Já jsem rád, že jsem skipnul několik TV Twix uploadů a vrátil jsem se přesně na ten, kde je Dan, the man, the myth, the legend, doslova My Kingdom Come, Skeleton Triko, to je frajer. Like za tohle. A pak je tady Domča. Domča dneska nemá náladu úplně. Domča nemá náladu protože Danny přeprodává ty věci z Urbexu přes její facebookový profil No Caperino a ona to po nocích prostě musí furt kontrolovat ty nabídky, abych z toho byl taky vyšťavený. Lasko, pojďme to udělat normálně. Počkej. Nebudeš nikam. Bude tohle nudný video kvůli tomu, že tam má Danny holku a bude se předvádět, nebo bude zábavný, protože to Dan potankuje? Na tu rozdělit. Mimochodem, přátelé, tyto světla a další jako jsou čelovky na našem e-shopu. A to chceš, abych vzal do videa jinou holku nebo co? Třeba takovouhle. I té černoška, ty vole, s pelikem na hlavě. To je Dominika Myslivcová. Dominika Myslivcová je milf už, kamaráde, to si zaspal dobu. Hrušná tady z toho baráku, protože nejen, že tady koluje špatná energie, ale minule se nám děli docela zvláštní věci. Možná jste to viděli. Kámo! Ta lampa! A vzal jsem si tady posily, vzal jsem si tady kluky a dnešní video bude přespávačka. Z tohoto domu jeden z nás bude muset v noci přespat a zůstat tady s noční kamerou, kterou máme tamhle, už máme připravenou. Tam leží na zemi hubu. Yes. Si chilluje špíňák. Řekni něco k tomu, kámo. Já jsem to tam taky šťouchal. Ono. Yes, malý věci. Yes, kámo, malý věci, přesně Hugo, malý věci. To jsou velký věci. Jsou malý věci. To koště je aspoň čistý jako on. Tohle nesmí chybět ve videu. Takže prostě je to úplně nový level, jak jsi to říkal? Malý věci. Špinavosti. A to je špíňák. Yes, malý věci. Jak se říká, špíňák losinka. Yes. Já se nedokážu přestat smát z toho Jsou malý lejnčeče. věci. Kámo, to je hrozný dis, vole, na něj. Teď jdeme bomby do Huga. Proč? Protože za prvý dluží peníze. Yes. Něco málo, že jo? Dluží ti něco nebo ne? Nějakých 5,5 Jsou malý věci. Za co? za to jeho jídlo. Yes, malý věci. Pak máme Ty vole, dělám Metlatex, ale na sekeru. se ten dluží powerbanku, že jo, Danovi. Yes. Tak ta stála kolik, kámo? Se 1700. Jsou malý věci. Nějak lidi. Kamo, tak ten editor babičky, reálně ty přebral, specificky ale s strašně. tím, že tady žila 80letá babička s jejím manželem, který ji v noci uškrtil na základě nějaký nemoci, schizofrenie a tak dále. Mohli jste to vidět, tu postel po té smrti jsme taky točili a dneska, jak říkám, uděláme mega rychlé vyšetřování a přespání. Takže ten, kdo prostě dneska se na to bude cítit, tak tady přespí, jednoduchý. Ale tu panenku, kámo, Když se zdá Lolko Melichar už taky hraje. Máš o to, že léto dopadlo na ostatní streamery, neznamená, že já jdu na Lolko. Ve formě voodoo panenky. Už minule jsme... Ok, dobře, uděláme rychlej call. Kdo si myslí, že je dobrý nápad, abych reálně zapnul League of Legends na tomhle streamu? Jako tohle léto, chci říct. Vidíš, Mášo? Všichni píšou dva. Lolko je nejhorší a poslal by mě to na sestupnou spirálu. Jako by nestačilo, že už tady mám nalitej alkohol. Nemám udělaný na podprse. Lidi like za tohle, protože více holek bez podprsenky, všichni do komentářů. A tohle video se hrozně zvrhlo. Počkej, ale vy, minule tady prasklo to sklo, to bylo přímo za mnou. Že fakt jako vyletělo to sklo a od té doby... Jakoby já jsem pro free the nipple. Jako souhlasím, já bych si ze sebe sundal triko teď hned. Tak to vyřešíme úplně jednoduše. My jsme si stáli do telefonu hru Matchmasters, kterou si za chvilku zahrajeme. A ten prostě, kdo prohraje, úplně jednoduchý, tak ten tady přespí. Prostě líp to vyřešit nejde. Mohli jsme si hodit mincí, ale dáme si normálně hru, ať se můžeš taky trošku snažit, protože u té mince to Editor postupně přebírá nadvládu nad kanálem, jako Asmongold. Jo, takhle. Ne asi jako Asmongold, Clipper. Matchmasters je v podstatě jako puzzle game, kdy můžete hrát proti třeba kámošovi nebo komukoliv jinému z toho světa, vy se vždycky k někomu připojíte, můžete se battlit, sbírat nějaký ceny. A pokud si stále... Vyloženě tohleto video je 4 minuty spuštěný, zatím tam bylo jenom absolutní dis, ty vole, nějakého kámoše, nuda, goofy a teď je promo, oni doslova nezačali ještě nic dělat.
Tohle je tak low, to je přesně, jakmile tam má moc těch lidí a je tam ta holka, oni nejsou schopní udělat byť jakoukoliv sebeslabší iluzi toho, že tam reálně dělají ty vole jakýkoliv lov duchu. V popisu, tak dostanete zdarma Pinata Package. To je prostě package, kdy dostaneš nějaký bonusy. Jo, nebudu to okecávat, jdeme na to absolutně dál. šílené. Tak jo, už jsme se spojili s Danem a jdeme gameit. Jak spojili s Danem? A jdeme gameit. Jedeš bomby. Jo, takže teď v podstatě hraju já. Okay, Tohle je mám 26 nejzábavnější bodů, gameplay. Doufám, že to vyhraju. Čet reálně, takhle Gen Z vidí když zapnu AAA videohru, takhle vidí, když zapnu Stalkera 2 a bude tam půlhodinová vodní scéna. Vole, tady si spát nebudu.